Ahoj, jsme vidět z druhého profilu. Ahoj. Teda teď si na mě nastoupil, člověče, nečekal. Já jsem si tě totiž přičaroval, kamaráde, já jsem celý víkend, uplynulý víkend, to dneska máme pondělí, jsem koukal na Arabelu. Opravdu? Ano. A tam je ten kouzelný prsten, velmi podobný tomu mému rodinnému, tak jsem zkoušel, jestli to bude fungovat. A hle? Až na počtvrté. Až na počtvrté. A přikouzlil jsem si tebe. Takže v tomto případě i bramborové vítězství slaví úspěch. Je to dobře, Karle, děkuji ti za to, že jsi mě přikouzlil, protože opět tedy se můžu vyhřívat alespoň částečně ve stínu tvé slávy. V tuto chvíli bych vás všechny po tomto krátkém přátelském hovoru rád přivítal na 73. vydání našeho pravidelného občasníku Kupé v lese. Je to tak, že se častokrát máme taková numerologická pozastavení nad těmi číslovkami. 73. díl je mimořádný. Kdo tady z vás rozumí numerologii podobně jako já, tak ví, že sedmička a trojka dohromady dělají desítku, což už opravdu nabízí celou řadu neuvěřitelných vlastně výkladů. Já až bych se trochu bál vlastně zacházet do detailů, Karle, ale mám na tebe otázku, ty jsi odvážný člověk, hraješ Hanče, dokonce i Vrbatu v tom představení. Dokonce i Slávku. A dokonce Hančova žena. A dokonce i Emericha Ráta, který potom Hanče skoro zachránil. Tak to je takové poměrně ekvilibristické číslo na závěr toho představení, kdy sám sebe nesu. Na zádech a přitom vedle umíráš jako Vrbata. Přesně tak. S obrovským spožděním musím pozvat našeho prvního hosta, pražskou tramvajačku Karolínu Vobořilovou. Karolínu, ahoj, prosím, posaď se. Děkuji. Pardon, já tady ještě jenom takto zalovím pro tuto dvojku bílého, která tedy je taková spíš 2,5. Na zdraví. Na zdraví. Je to tak? Ale tak já si nepřipiju. Ne, tak dobře. Karolíno, ty jsi vlastně, jak jsem tě představil, pražská tramvajačka, která si na Facebooku vede deník pražské tramvajačky, kde zveřejňuješ radosti zejména, občas taky takové postesknutí na kolejích pražské tramvajové sítě, která je pozoruhodná tím, na rozdíl od té sítě železniční, že z té Prahy tou tramvají se nedá odjet. Jsou takový, co to zkoušeli, ale nepochodili. Mě by zajímalo, jestli ty, protože se v té pražské tramvajové síti vyznáš, máš ji projetou pravděpodobně kompletně celou. Ano, mám. Tak jestli tady není nějaký únikový východ. Protože ten rozchod těch tramvají, co jsem si to měřil krejčovským metrem včera na Konečné, tak ten rozchod je stejný jako vlakový. Souhlasí, no, 1435 cm. 1435 cm? Milimetrů. Já jsem právě už chtěl jako na to podotknout, že se ty tramvaje zdají být hrozně úzké. Takhle já na pohled. Jsem ženská, mám blbý odhad. Blbý odhad, ale přesná čísla hovoří za vše. 1430 mm. Ano, to znamená necelých metr a půl. A pět. A pět k tomu. Milimetrů. A kudy by se z té Prahy dalo prchnout? Je tam nějaká výhybka na kole? Železniční? Je, vlastně, dalo by se říci, ale tramvaj by tam jako nevodila. No. Jak to? Protože má jiný podvozky. No jak to, a jiný kola. Ale ten rozchod je stejný. Rozchod je stejný. No tak ale já teda... Ale ty kola by se neudržely na těch kolejích. Neudržely by se tam. Co by se s nima stalo? Spadla jako, by ta tramvaj. Jakože by takhle jako normálně... Jo, normálně by prostě... Jako normálně by se takhle prostě usnul, tramvaj by usnul. No, jak se tam ty vlastně vozy teda dostávají, ne? Tak jako nějak se tam přece musí, jako nerodějí se tam, ne? Dřív se tramvaje rodily se teda v Praze, aha, většina těch tramvají, co zatím jezdí, ale taky se převážely na železnici. Máme spojku vlastně v Řepích, která napojuje ze železnice se na tramvajovou síť, aha, ale je vyvýšená. To znamená, že ty tramvaje jeli z těch vagónů, na takovou rampu. Na tu vyšší rampu. A pak si takhle sjedou z kopečka. Teda. Já jsem si to představil jako v nemocnici, když přijezou toho pacienta a přehazuje ho takhle tím laňtuchem z jednoho toho hlátka na druhý, že prostě se schodí.
ten tramvajový vagon na druhý dolů, dolů. No ono většinou, to teda ne, zdá se. No, ty jsi se dostala k tomu řízení tramvají vlastně přes takovou celoživotní zálibu k vláčkům a ke kolejové dopravě. Jak se to u dívky rodí, tohleto? Já jsem začínala jako průvodčí parních vlaků. Průvodčí? Průvodčí, štiplístek. Štiplístek, ano. Tak. To právě bylo pod tím Dom dítě a mládeže, kroužek dopravy, kde zajišťoval ty průvodčí parních vlaků. Takže to kroužek dopravy, pod kroužek průvodčí, pod kroužek průvodčí parních vlaků. Pod kroužek parních vlaků, pomlčka výletních. Pomlčka dívka. Ano. No, to jsem tam byla sama. Sama? Dívka. Jo, já jsem samokroužku. Samokroužku. V tom kroužku dívka sama, no. Jo. Aha, každopádně, kde vlastně, kudy vede ta cesta od tedy štiplístkyně k řidičce? Tam pravděpodobně musí člověk projít minimálně aspoň nějakým víkendovým kurzem, nebo je to složitější? Tak já, když jsem jako postupně dospívala, už začala být ta doba, kdy jsem měla jít jako pracovat, tak nabídka k tomu, že by jsem šla na velký koleje, na dráhu byla, ale řekla jsem si, že tam... Na velký koleje. Velký koleje, no. A malý koleje, ne. Taky Praha je republika, že jo? Nebo... Taková, to je, jak se nemůžeme ujet, že jo, z té Prahy. Nemůžem, tak to jsou ty malý koleje. To jsou ty malý koleje. A já jsem si říkala, že tam je málo akce na té železnici, na té velký, na té dráze. A to je zajímavé, že člověk si řekne, že na větším prostoru je méně akce. Jako tak? Úvaha je to zajímavá, ale možná je to proto, protože vlastně je to tak velký prostor, že to zhuštění je minimální, to znamená, že je tam nuda. No, dalo by se říci. Málo křižovatek podle mě prostě. Málo točen černých pasažérů. Tedy pojďme zpátky tedy k tomu rozhodnutí vydat se na malé koleje, tedy do Prahy. No tak jsem se rozhodla, že půjdu prostě dělat tramvaječku. No a to je teda, to znamená co? To znamená, to je nějaký studijní obor? Ne, normálně jsem se přihlásila k dopravnímu podniku. Čili ale musí člověk dostat nějaký řidičák, si to tak představuji. No samozřejmě musí mít řidičák a pro auta skupiny B, protože jakožto řidička tramvaje jsem účastníkem silničního provozu, takže musím se v tý... To ale chodec, to je chodec taky, podle mě. No a ty nemáš průkaz chodce? Já se zeptal, že si mám řidičák skupiny B. To mám. To má. Protože mám Moskvič, to víš, ale... Ale... No, pardon. To ne, jenom... No ne, tam je... Zarazilo, že člověk musí mít řidičák na auto, aby mohl řídit tramvaj. Ale to je samozřejmě, tam ještě dokonce, než se člověk dostane do toho studijního vozu, že jo, který vidíme s tím Elkem na cvičné jízdy, tak se jezdí z vozy, který mají zamčený volant. A protože se samozřejmě simuluje ta situace, kde se nedá zatáčet. Tam naskakuje takový ten instinkt zatočit. Přesně tak. Podobně jako když se člověk přeučuje na automatickou převodovku, tak si musí přivázat tu levou nohu, aby neustále nešlapal na tu brzdu. Případně si tam dát želu a dát si dozadu šlap do madračky a můžeš si samozřejmě takhle našlapat živou želvu a můžeš si tam našlapat madračku, když jedeš po ně. Samozřejmě v zimě je to blbej nápad, pochopitelně. Ale to už fabulujem něco, co není nutné. Ne. Ani pravděpodobně. Želvy není potřeba. Ani tedy v tramvaji. Ani želvy v tramvaji není potřeba. Protože tam já jsem si všimnul, já jsem se právě schválně cestou sem, pozoroval jsem řidiče tramvaje a tam naopak v nohou je mnohem víc vlastně řídících prvků než v rukou. Díval jsem se správně? Máme dva druhy tramvají, když to vezmu tohle rozdělení. Mm-hmm. Buď to je tramvaj, která se řídí rukou, ano. Pákou, jízda, brzda, a nebo tramvaj na pedály, která má dva pedály a je to stejně jako u auta s automatickou převodovkou. Jízda, brzda, nebo plyn, brzda. Mm-hmm. Čili tady jde o to potom, že teda levá ruka je vytěžena na teda tu jízdu. A co s tou pravou? No to je takhle opřená. A tam je dveře a hlášení zastávek. Je využitá. A zvoneček. Ten mám tady. Ale já to mám s tím přehozeným ručníčkem. Jako. No a to je u toho řízení na nohu zase. To je u řízení na nohu, tam tomu se říká na andulku, že jo? Na slepičku. Co je pro tebe takový jako opravdu tramvajový miláček? Kde to všechno klape, jak má? Já jsem nejspokojnější s těma tramvajema staršího typu. Z jakého důvodu? No protože když se to porouchá, tak většinou stačí hrubá síla, ono se to potom rozjede. To je jak u starého auta. Takže kladivo. Nebo noha. Nakopnout tramvaj. A nebo třeba když nesvítí světlo u té trojky starý, tak většinou stačí to lehce cuknout a ta žárovka se chytí.
Žárovka se chytí. No, to jako blbej kontakt, že? To je jasný. Což u těch moderních taky samozřejmě může být blbej kontakt. A tam teda, když tam se bouchne, tak se to celý jako rozbije ještě víc. Já mám pocit, no, že se rozsype celá ta plastová tramvaj. A nebo tam začne zlobit nějaký počítačový komponent. A to je právě ta chyba, na kterou se ptal, že ty poruchový tramvaje, tak to jsou podle mě ty moderní, protože je tam jistý elektroniky. Nicméně zajímavostí je a je i zveřejněna v tvé prezentaci, kterou jsem měla někdy před dvěma měsíci na Pečakuče v Mělnice. Nimburce, to jsou města, které se mi vždycky pletou. A tam si zmínila, že se svým snoubencem, taky který je mimochodem zde, takže vás vítáme a zdravíme. A tak, že také jezdíte i mimo Prahu, vlastně fotit a okukovat další prostě tramvaje, vozy a tak dále. Zajímá mě, jaký město v České republice je pro vás vlastně zajímavý, že třeba ještě nabízí v rámci toho vozového parku něco navíc, co tady v Praze nemáme? Do 17.11.2018 to byl Liberec. Co se stalo? Tohle ta otázka se strašně nabízela. Jo, já vím. No a ten den tam přestali jezdit tramvaje typu T2, což bylo naposledy v pravidelném provozu, co jezdili. Už jsou dneska prostě historický tramvaje, co jsou jenom v muzeu. Liberec je taky zajímavý tím, že má na některých trasách 3 koleje. To znamená, že tam to je pravděpodobně zubačka, že tam je takový... Není tam třetí kolečko uprostřed? Není tam třetí kolečko, není tam zubačka. To je na železnici. To je na železnici. Karle, to máme rádi. Kořenově. Tam Valdu do Kořenova. No jo, tam to jezdí. Já jsem mířil k tomu, že vy spolu jezdíte po republice a fotíte si... Ne. Myslel jsem tedy Karolínu se svým snoubencem. Zároveň je zajímavé také to, že on je modelář tramvajový. Ano. Není těch tramvají v tom životě pro vás už trochu příliš? Člověk přijde z tramvaje, sednout si domů a tam jsou zase tramvaje. Člověk by si řekl, tak co mi snoubenec uvaří třeba k večeři a on se tam někde lepí prostě s modílkem tramvaje. Je to většinou tak, já nemůžu. Protože je přilepený k tramvaji. Modelář. Lepí M, je to lepidílko, kterým se lepí modely. Není to jako pro dívku od tramvaje vlastně už tak trochu nuda? Bavit se zase doma jenom o tramvajích. A tak my se bavíme i o jiných věcech. O čem třeba? O víně. O víně? No. A o jídle. O jídle taky. No. K čemu to směřuje vlastně to model... Promiň, Karle? Tak Karel zahodil klíček, už se nedozvíme nic, ale já doufám, že má ještě jeden náhradní v kapse. Mám. Mě totiž strašně zajímal názor tramvajáka na trolejbusy. Jo, protože pro mě je to takový zvláštní hybrid mezi autobusem a trolejbusem, on je ten název tomu, ne, mezi autobusem a tramvají, jsem chtěl říct. A zároveň je to větší svoboda v tom trolejbusu, že jo, člověk si může zatočit. Může v oběd něco malýho, no. A pořád je to kolejový vozidlo. Pořád opravdu. Je to... To se tak kategorizuje. Není to spíš trolejový vozidlo? Je to vozidlo vedený pevnou drahou. Trolej. Trolej, jasně. A tam to je samozřejmě... pevná dráha. To je, a to, že dole nám to trošku jako se kejvá. No tak ale trošku, tak jako dobrý. Tak výchylka plus minus, to povolíme, ne? Povolíme. A tak to může být delší ten pantograf, ne? Třeba 20, zběrač. 30, 40 metrů sběrač. Asi ne. Může tak jako... Ne. No, teďka se dostáváme k zajímavosti. Tak Karle. Já si radši zamknu a zahodím ten druhý klíček. Co se týká tedy jízdy v tramvajích, tak pochopitelně zajímavou kapitolou pro mě jsou takový ty tramvaje, které mají čumáky na obě strany, což je tramvaj, která se jmenuje jak? KT8D5, neboli Kachna, Kačena. Kačena. Pak zvaná Kačena. A tahle ta Kačena je zajímavá proto, protože má vlastně i dveře otvíratelné na obě strany. Což znamená zajímavost v tom, že se dá tou tramvají jezdit na trase tam a zpátky, že nemusí docházet točná. Je taková dopravní situace v Praze vůbec někde? Momentálně ne, ale stává se, když je někde nějaká výluka, opravuje se, opravují se koleje. Naposledy, co vím, tak tenhle ten úsek byl na IP Pavlova, když se opravovala ulice Vinohradská. Tam byl Kalifornian, to je kolejový přejezd, kdy se jede jedna kolej, druhá kolej a tady je ta jedna kolej. Tomu se říká Kalifornian. Jak se to vzalo? To se vzalo asi z Ameriky. Asi to mají v Kalifornii. Asi to tam vynalezli, to je pravda.
Takže no. Tam právě ty kátečka jako takhle. To je tramvaj, kterou máš taky vytetovanou na noze. Z jakého důvodu padla volba zrovna na tuto tramvaj, na tento typ? No, mám tu tramvaj nejradši. Z jakého důvodu? Tak je to taková jako nejtěžší tramvaj, mi přijde, má nejblíž tý železniční lokomotivě, což je vlastně moje druhá láska, že ta železnice. Mm-hmm. A prostě je to taková tramvaj, která má hezký vzhled, je nejpraktičtější, mi přijde, že, protože je více účelová právě díky té obousměrnosti. A krom toho jmenuji se Karolína a táta mi doma říkal Kačeno. Což tady určitým způsobem může připomínat tuhle tu tramvaj. Nahoře se nám říkala, že Praha je ve smyslu plnění jízdního řádu na tom mimořádně dobře. Ano, ano. Je to možná taky proto, že řidiči tramvají tak často ujíždějí dobíhajícím cestujícím? Pokud někdy nějaký řidič poslední dobou ujel cestujícím, se nemohlo stát, protože na tramvaj se neběhá, na tramvaj se čeká. To chápu, ale jsou situace, kdy člověk poběhne na tramvaj. Já vím, no. Mám zalovit teda tady na... Tak pojď, Karle. Promiň, teď se... Já děkuju, Pavlík, jsem mohl vydržet, ale... No. No samozřejmě se potom čeká. Ale předtím se běží. Předtím se běží. A pak bys taky chvilku člověk jako naštvaný, že? Ne, jsou situace, kdy je přímo za zastávkou semafor tý tramvaj. To znamená, že tramvaj má otevřený dveře, zvoní výstražný signál. Pět vteřin. Někdo ovšem má doběhovou vzdálenost 8 vteřin. Dobíhá a 3 vteřiny předtím se zavřou dveře a člověk je špatný a smutný. Ale co se stane? A trnou mu zuby, protože běžel 5 kilometrů, že? Přesně, tak. Měl přes pláň tu tramvaj dobíhá. Přesně. Jenže na tom semaforu svítí takzvaně červená a ta tramvaj nikam nejede. A já se ptám, proč nedochází k otevření dveří na celý interval, kdy vlastně vše všude klid, nevzniká zpoždění a tramvaj je nedobytně zavřená. A chybí zezadu tedy kryt na baseballový pálky, který by člověk rozmlátil zadní část tramvaje. Tisíc sedí, tisíc charakterů. Já třeba na dobíhající čekám, když vidím, že se hodně snaží. Jo. To se nějak jako posuzuje, na to je nějaká škála. Jako. Já asi budu mávat zakrváceným kapesníkem. Z těch trnoucích zubů. A tuberáckýho běžce, který prostě úplně vyflustuje krev. To samozřejmě tě šlechtí, ale co s těmi ostatními? Nedá se to prostě nějak opatřit nějakým předpisem nebo nějakým školením, že? Protože ono to vlastně dělá potom z těch tramvajáků kamarády vlastně těch cestujících. A ten vztah si myslím, že není špatný. To je otázka, Pavle, jestli je to správně. Jestli to nemají být těch soupeři. No, jestli se mají kamarádi, řidiči a cestující, co myslíš? Já si myslím, že by se měli, no. Ale zase ten cestující si musí uvědomit, že pokud na každý zastávce bude čekat na všechny dobíhající. Ne, já mluvím o tom, když je ten semafor. To znamená, ta tramvaj vlastně nemá tam vodit. Ale tak to záleží na tom, že člověk nad tím přemýšlí, na tou danou situací. Jak může přemýšlet nad danou situací člověk, tramvaják zapšklej, který zavřel dveře, vidí, že prostě tam je... Ono to dělá dobře, ono to hřeje normálně. To je tvoje domněnka, teď pojďme si to ověřit, co se tam děje v tom tramvajáku. Já si myslím, že přemýšlí nad tím, jako, co bude mít k večeři. Co doma děti, co ve škole takhle, děti. Jo takhle, a vlastně trošku zapomněl, že má zpětní zrcátku, který může sledovat. A tak hlavně, že tam nikoho nepřivřel, ne? To je možná ten moment, on tak přemýšlí, co si dá k večeři, to ještě v pohodě. Pak si vzpomene na ty děti, strašně se nasere, zavře ty dveře. A už nevnímá, že tam jedno dobíhá, protože už vidí. Ale jede na čas, protože my nemůžeme odjet ze zastávky dřív, za to jsme penalizovali. To je dobrý, ale bohužel to teda neplatí pro autobusy. Protože já teda se setkávám s autobusovou zastávkou, která je hned po zastávce na znamení. To znamená, že na té mý zastávce ten autobus je pravidelně o 2 minuty dřív. A nečeká. My máme v jízdním řádu daný takzvaný kontrolní body. Že tam nemáme třeba těch 25 zastávek, ale máme tam z toho 7-8 zastávek. Kde se to srovná? Jo? Kde nesmíme odjet dřív. V žádném případě. Uh-huh. Ani o vteřinu. Uh-huh. Jinak opravdu... Ale ten problém ještě spočívá v tom, že Karol. Čas má takovou zvláštní vlastnost, takový tekutý. No jo. A nejenom tekutý, ale je taky strašně flexibilní, tak, natahovací. No, tak, Pavlíku. Ta minuta správná, co je v tom jízdním řadu, začne nějaký okamžik. Ano. Běžně. Trvá zhruba 60 vteřin. A to je dlouhá doba. To je dlouhá doba. Až skončí. Ano.
A ta tramvaj vždycky odjede hned tu první vteřinu. Jo. To je zajímavé, to je zajímavé. A tramvaj, tam už je dvě zastávky dál. Přesně. Teprve skočí další minuta. No jo, takže v kabině je splněno, ale na zastávce bylo spoustu nasraných cestujících. To by je nasráno, tak to Co je v tom splněném snu ještě taková další meta, kterou si přeješ? Protože ta motivace pro tebe by měla mířit k dalším bodům. Oni se postupně plní, ale přibývají další. Člověk nemůže mít nikdy žádný finální cíl. Tak teďka ten průběžný. Cíl jako, tak mým dalším cílem je dostat se do muzea a řídit jenom ty starý tramvaje a ty počítačový, moderní, ne. No počkej, cílem, ale tak my tak trošku víme, že tenhle cíl se ti trochu plní. Prozradila nahoře, že od vlastně prvního třetí přecházím pod muzeum. Střešovické, jenom ale jsme věděli. Já jsem se taky splet, myslel jsem si, že to je do metra. Ne pod muzeum, ale pod muzeum Střešovické. A tam jsou ty cíle a ty další obzory jako možné, jako víc. Jako, že třeba budu řídit ty dřevěný tramvaje. Oho, takže... Ano. Z obecné školy prostě. Měla už si nehodu? Měla. Oh. Máte za to ty odměny, jak se říká? No ty byly stržený. Opravdu? Většina nehod, co v Praze je, tak nejsou ze zavinění řidiče tramvaje. No to já si myslím, že žádná. Já jsem měla taky zaviněný dvě nehody, já jsem urval třeba zrcátko autu. No, což je blbý, že jo? No, tak on tam blbě parkoval. To je jasný. Já tam neprojel, to už byla potom moje, že jsem to neodhadla, tak jsem horčička. No, teďka byl takhle šlic přes celý vagón až dozadu. Je tam do dneška. A je tam do dneška. To se neopravuje nějak. A je to zapatlaný barvou. No, na nechty, že jo? No, ale... Barva na nechty asi. Naším prvním hostem byla řidička tramvaje Karolína Vobořilová. Díky moc. Děkujeme za zůstání. Děkujeme potleskem, mířil k prvnímu hostu, aby se pomyslně šetřil na potlesk, který bude následovat po hostu druhém, kterého si teď právě v tuto chvíli budeme zvát na tuto koženkovou sedačku. Karle, je to člověk od kumštu. A tímto kumštířem je filmář, dramaturg a scénárista Petr Zelenka. Dobrý večer. Petře, vítej. Ahoj. Ty jsi proslulý režisér nejenom divadelních představení, ale také filmů. Napřed zejména tedy filmů a pak i divadelních představení, protože to pořadí bylo, že přes film k divadlu. Což je zajímavé, protože divadlo podle mě minimálně o to použití kamer a celého toho štábu je jednodušší, než udělat film. Tak jak je možné, že ty jsi začínal tou složitější variantou? A pak vlastně si se stáhnul k divadlu. Já jsem začínal vlastně dokumentárním filmem. Já jsem studoval scenaristiku, nebyli jsme připouštěni vůbec k té tvorbě jako takový. Uh-huh. Nesměli jsme se dokonce dotknout na famu kamer vůbec. Vůbec. Takže tajně jsem spolupracoval s dokumentaristama, tajně jsem chodil do střižny. Uh-huh. Tak. Ono se to projevilo vlastně na té tvý filmové tvorbě, protože tam i ty hrané filmy jsou vlastně tak trošku, vlastně se tak tváří, že jsou to dokumenty. No a pořád používám i neherce vlastně, nebo málo známý herce, nebo se tvářím, že něco je pravda a není to pravda. Ovšem, důležitá je tady ještě jiná věc. Ty ses potom vlastně máš rozpoznatelný takový paralelní dvě linie vlastně takového nějakého, řekněme, pseudodokumentu, ať už to bylo třeba nějaké Ždorob Happy End, nebo to bylo potom s Nohavicou film a tak dále. Nakolik vlastně jsi se setkal v rámci natáčení těch filmů s těma skutečnýma aktérama, jejíž vlastně pseudo to zázemí se vymýšlelo s tím, že najednou oni nechtěli, protože by jim to třeba nějak pokazilo pověst. Jo? Je tam nějaká hranice, přes kterou se nedá vlastně v té fikci přejít? Takhle ty aktéři, kteří měli takzvaně hrát sami sebe v těch filmech, což je taky špatně pomenovaný. Oni hráli postavy, které se jmenovali jako oni, ale nebyli to oni. To tak se tak stalo náhodou. To byla náhoda, ale tak většinou chtěli... Ale si dost byli podobní. Byli trochu podobní a i třeba to byl hudebník, který hrál zrovna hudebníka. Měl stejnou hudbu rád. Taky. No. Nebo ji složil dokonce... Dokonce tam i hráli ty stejné písničky. To se opravdu sešlo těch náhod. Ani si vzájemně ty písničky třeba nezáviděli. Nepovažovali to vlastně za nějakou krádež.
Tak do toho, aby se z toho vlastně nezbláznil ten neherec, jo, který najednou je vystaven obrovskému presu, že jeho život jakoby teď je na tom plátně, ano. Tak oni tam trvali na tom, že tam budou právě některé nepravdivé momenty vymyšlený a na tom si trvali. Jako i Plíhal, Nohavice prostě, nebo i tam Nějaga, nebo tak to je jakoby zachraňoval. Jo, jo. Ty jsi zmínil Nohavicu, to bylo v souvislosti s filmem Rok ďábla. Ty jsi v nějakém rozhovoru, který nevím, kde proběh, ale velmi dobře si ho pamatuji, prohlásil, že po tom, co jste se tak poznali intenzivně na tom natáčení, vlastně to nejlepší z Nohavice je v jeho písních. To znamená to, ten zbytek teda jako je jaký? No, ten zbytek je takovej, jak se ukázalo v Moskvě loni, no, tak ten je takovej. No. No, ty ses dostal do té blízkosti, nějakým způsobem bys odhadl, že ten vývoj bude takhle dramatický? Jarek je podivuhodná osoba. My jsme spíš jako vždycky přemýšleli, jak moc on sám sebe nenávidí. Mm-hmm. A zřejmě strašně. Protože, na čem se to projevuje? Protože on sebehorší věc, kterou udělá, tak vlastně usí předem odpouští, protože se považuje ještě za horšího člověka, než jako... Aha. Je to strašné. Takže vlastně i to špatné, co udělá, považuje za vlastně velmi dobré na to, jak je špatný. Ano. Tohle co zvysvětluje, no. A to je klíčem ke skládání těch písní, k tomu nějakým jako sebemrskačství, který on v sobě má. Hmm. A i k té velké rezignaci, on nad sebou tu hůl zlomil evidentně dávno. Hmm. Pak se dostáváme k takový pro mě zajímavý sortě filmů, a to je, že napřed vznikly ty náměty jako divadelní představení, jako divadelní scénář, potom inscenace, který potom se natočili v druhé fázi. A někdy víceméně relativně blízký a někdy to bylo vlastně takový jako rozvinutí toho tématu dál. Což se dělo třeba v případě Příběhu obyčejného šílenství. Tam, řekněme, ten rámec byl poměrně podobný, ale trošku se to tam rozběhlo. Tam vzniknul zajímavý fenomén, který by mě zajímal, jak se řešil, protože vlastně to obsazení toho filmu úplně vlastně nekopírovalo to obsazení v tom filmu, byť ty postavy byly v podstatě jasně daný. Nezpůsobilo to třeba nějakou špatnou krev v divadle, protože... V divadle ne, ale vlastně já jsem pochopil, že to je nesmysl vůbec ten film točit, ale bohužel už pozdě, když jsem ho natočil. Jo. Proč? Základní paradox byl, že jsme chtěli z toho představení, který bylo vtipný, udělat jakoby zábavný film o nějakém třicátníkovi, který ho už na divadle hrál příliš starý Ivan Trojan. Který teda ještě mezi tím zestárnul. Mezi tím zestárnul o 5 let a už bylo úplně jasný, že mu není 30. A navíc ten film, jak je realistický médium, tak tam se to všechno hned projeví. A už během zkoušek se to vlastně projevilo, že on je opravdu strašně starý. Tam byla ještě maskérka Nevena Týlová, to můžu prozradit, bacha na ní, kluci, kdyby vás někdy dostala do spáru, to je žena se sprejem. Jo. No, takže den začíná normálně, že lidi mají svý vlasy ještě a tohleto a končí všichni pestkajeme tuhejma helmama, který nereagují na pohyby hlavy vůbec. Takže je třeba si vystříhat tam okýnko na straně, protože se míří nějakým směrem. Člověk pod tím třeba reaguje. To je strašné. Nešlo to udělat tak, že by tu postavu, kterou na divadle hrál Ivan Trojan, ve filmu hrál někdo jiný, pomlčka šlo. Mladší. Přesně tak, šlo. Ale já jsem neměl tu odvahu vlastně do toho takhle zasáhnout. No jo, ale jsem si nějak myslel, že ten důvod, proč to dělám, je taky bejt s tím Ivanem nějak. Prostě, no. Jo. Čili samozřejmě ano, šlo a mělo to tak bejt. V tuto chvíli se dostáváme k dalšímu mimořádně zajímavému tématu. A to téma je řekněme, proměna toho divadelního představení v seriál. Mluvím o Dubbing Street. Tam bylo zajímavé, že skutečně došlo k tomu, že ta hlavní postava divadelní inscenace, kterou hrál Martin Mišička, vlastně v tom seriálu vůbec nebyla. A Martin Mišička tam hrál úplně jinou postavu a vlastně celý ten seriál úplně jako utekl té inscenaci kam si pryč. No. Jak je možný tohle udělat jako vlastně, protože není člověku líto vlastně toho představení, že už to má hotový a že už se do toho nechce jako člověku vrtat? To já nevím, byla to první zkušenost, ale nedá se postavit seriál z jednoho představení. Nedá. Nedá. Takže já jsem si řekl, že to představení bude tvořit plus minus nějaký 9., 10. díl a kolem to prostě postavíme jinak.
Jo. No. No a co ten Martin Mešička chudák, který tam prostě na něm stojí celá inscenace a tady najednou dělá takovýho poradce, no, vlastně tak v podstatě vedlejší postavu. Je o alkoholismu, že jo, hodně, taky jako dabování a chlastání a tohle je spíš o tom dabování, opravdu. Takže tam se přesunulo to téma a s ním teda skončila tato postava. No nebo prostě menší nebo jinou roli, menší, ale on tam má pak ten alkoholický výstup, ten tam někdy v tom 10. díle má, akorát to není tak už jako depresivní, protože člověk to může brát s odstupem. Tam byla samozřejmě prokázaná fantastická znalost tohoto kůmštířského hereckého prostředí, kdy Viktor Preiss tam přišel s tou svou termoskou pověstnou, že jo, a tak dále. No a Preiss zase jakoby hrál sám sebe, že jo, jakoby. Jakoby, no. Ale jsou nějaký takovýhle věci, které ty z tohohle toho herecko-divadelního prostředí opravdu máš tak vypozorovaný, podobně jako tady Karolína z toho tramvajáckého, šotoušského prostředí, který si úplně říkáš, no tak to je úplně jako takový ten jasný znak, jako je třeba jasný znak taxikáře, že jo, jasný znak někoho jiného. Zase, nevím teď, koho zrovna. Takže ti divadelníci si skutečně potrpí na nějakou takovouhle jako poznávací a člověk by je za to fackoval? Ne, to, ale ve střižně prostě se odkryjou ty všichni. Že vlastně. Jo? No. Jakým způsobem? Čím horší herec, tím víc jako se připravuje na tu větu. Že? Mm-hmm. Takže napřed ho napadne, že tu větu řekne, pak tak jako stuhne, tak se jako nadechne a někdy třeba hodí i to obočíčko. Jakože nereaguje přirozeně v té situaci. No, a jde na to. Představuju si to jako takového turistu, který opravdu jako stojí před tím Gerlachem a napřed teda si koupí mapu teda v těch turistických prodejně. Pak si koupí tu výbavu, pak si vezme ten batoh a teďka se na to kouká mezi tě a to vy všechno stříháte teda, jo. A na konci třeba se mu tam dostane nějaká intonace, takže on to třeba zahraje otazník, nedej bože. Si to je tázací věta, co mu to tam zvedne a teď co s tím, tak se to třeba trošku do úsměvu dá. Nebo se to předabuje. No ne, to on takhle s tím jako, takhle to odevzdá ten herec. Kolega jeho samozřejmě chytí tu větu, že jo, a teď... Teď co snížil. Tak se musí taky připravit a trošku to jako... Teče materiál, že jo? Takže takhle hrajou ty dva lidi a my z toho musíme udělat potom dialog. Jo. Ty většinou ty hry si napřed sám zrežíruješ a pak jdou dál. Přesně tak. Jaký ty máš vlastně potom vztah k těm představením, které vzniknou v cizí režii, s cizím scenografem a tak dál a najednou vlastně vznikají takový jako podivní klony. A teď jde o to, jestli máš radši, když to vlastně nastuduju co nejvěrněji tomu originálu, nebo když si trošku jako pustí fantazii na špacír, je to vlastně snesitelný, objíždíš to o premiérách, potom tyhle ty svý další nastudování těchto původních tvých her? Já si myslím, že jsem viděl tak každou pátou, jestli tak můžu zhruba, možná ani to ne. Ale tak to nám dává určitý vzorek, který by možná mohl umožnit tu odpověď na moji otázku. No rád si sám o sobě myslím, že bych chtěl, aby to dělali co nejodlišnějíc, ale samozřejmě je tam nějaká dušička taková, která to chce zachovat, tu myšlenku, která tam původně byla. No. Takže jako lpím na tom, ano, lpím na tom a zároveň bych tomu chtěl dát absolutní svobodu, ať si to dělají, jak chtějí. Nějak je neomezuju, ve smlouvách prostě si můžou škrtat, nesmějí si dopisovat, ty lidi můžou si škrtat. A můžou si to dělat, jak chtějí, no, ale byl jsem někde třeba v Německu a tam jako, to jako nedoskoušeli tu hru úplně. Jakože úplně jako uprostřed zjistili, že to je blbý, jo? Tam byly zrovna tři dějství a to třetí prostě neudělali vůbec. A já jsem říkal, že to je škoda, ne? A oni říkali, no ale my jsme to fakt jako nezvládli. Jako časově, že to nezvládli. No a energii a časově a to. Je fenomén, kterýho jsem si všimnul u československého filmu, že tady je obsazováno takových 15, možná 20 stejných herců. Pořád. Občas se stane, že se mezi ně opravdu vměstná někdo další a někdo tak jako odpadne, ale že vlastně ta odvaha filmařů obsazovat neobjevené tváře, tak jak to dělal třeba Miloš Forman ve svých filmech, tady není. Jo. A zajímá mě z tvýho pohledu, v čem to je. Je to neodvaha producentů, protože zároveň teda ty návštěvnosti českých filmů nejsou doví jak velký. Vlastně to financování českého filmu na návštěvnosti vůbec není už jako závislý.
To znamená, ani na hercích. No. Ani na hercích vlastně. To znamená, že vlastně, proč to tak je? No, veřejnost si myslí, že ty slavní herci tam jsou proto, aby přišlo víc lidí, ale to nemá žádnou vazbu na sebe. Dobře, čili proč si teda režiséři tyhle tváře vybírají? Že režiséři často si vybírají herce, u kterých si myslí, že jim ušetří práci, protože to s nima bude nějak jako jednodušší. Představ, že některý herci si to tak nějak jako sami udělají, tu roli, což je někdy i pravda teda. Jo, no ale vlastně ten risk právě třeba na postavy, tak jak jsme tady zmínili, na který sázel třeba Petr Václav při svých filmech, s neherci, tak je to sice investice značná, ale když vyjde, tak je to jako najednou bomba, jo? No, má to jakoby originál film nakonec, no, když to vyjde. Jaká ty seš varianta v těch filmech hranějších? Spíš si tak rád zalenošíš prostě v té režisérské stoličce? No, já si myslím, že jsem objevil docela dost jako lidí, nebo jsem pracoval s hodně nehercema nebo neznámýma hercema, tak Robota Mirka jsem objevil pro film třeba já. Vlastně pro divadlo, tak, protože to byla jeho první divadelní role. Tak teďka to vypadá jako sázka na jistotu, ale nebyla teda opravdu, protože on nevěděl, jestli dokáže mluvit. Jo. No, ukázalo se, že ne, že jo. Zdá se teda, že ta vada řeči jeho nevadí teda pro český film. Ne, že sluší českému filmu. No, ale i jindy, tak jsem, jo, taxíkář, profíkářích Franta Černý, že vlastně taky neherec prostě, nebo... Co je z části toho natáčení, který jako, ze kterého seš nejvíc ve stresu, co nemáš rád? Na co teďka už si tady říkáš, už aby to bylo za mnou? Já nemám rád celý to natáčení. To je odprus, jako opravdu neskutečné. Já to vždycky zapomenu za těch 5 let a pak do toho zase znovu jako vstoupím. To je jako čistý opruz. A kdo to tam zachraňuje jako na tom place? Ale takový pár veselých lidí, no, jako to tam zachraňuje, většinou kameramán. Tak ty lidi, co mají dobrou náladu, co jsou takový jako pozitivně naladěný, ty to zachraňují. Já pak jako propadnu vždycky úplně takovým chmurám. Teď navíc ještě s kamarádem si sami děláme producenty, takže... Ale u toho filmu je strašný to očekávání, já nevím, jestli to znáte, nebo to, ale... No ne, tak zatím... Tak jako se jako vyprávění. Je ta pracnost toho procesu kontra toho očekávání. Že my to vlastně dřív jsme to nějak tak jako rychle udělali a pak to bylo 2 roky v kinech. A teď se s tím jako 2 roky moříme a pak je to týden v kinech. Že se to jako otočilo. V tuto chvíli vám všem děkuju. Tam... Předávám ti, Karle, slovo. Pavel se s vámi loučí celý ten náš... No, není to jednoduchý, Karle. Není. Ještě, že tam je Kurt, který zaplňuje taková ta bílá místa na naší hnědé šachovnici a... Jo. A vytváří tak bílou polární krajinu, v které dneska přišli a navštívili nás. Karolína Vobořilová a Petr Zelenka. Děkujeme vám. Děkujeme.